Tak, jak procházíme životem a zažíváme různá zklamání a bolest, naše srdce si kolem sebe vytváří ochranné skořápky. A tyto skořápky nám potom brání plně prožívat lásku, lásku přijímat a lásku dávat. Následující meditace, vycházející z kundalini praxe a kundalini jógy, je určená na odstranění těchto skořápek a otevření našich srdcí. Je to posvátná energetická meditace, kdy si představím a vnímám, že moje srdeční čakra, centrum uprostřed hrudníku, není pouze uvnitř v hrudi, ale vystupuje do prostoru a já se můžu s tímto centrem spojit přiložením rukou, naladím se na ten prostor, probouzet svoji srdeční čakru mohu poklepáváním prstů na hrudník, anebo potom v následující meditaci, kdy se nadechuju nosem, ruce jdou od sebe a s výdechem šeptám nebo vyslovuji nahlas božskou mantru Har. S každým tímto pohybem odstraňuji tyto skořápky postupně, krůček po krůčku a otevírám svoje srdce. Tuto meditaci, aby byla účinná, praktikujte každý den po dobu 5 minut. Har, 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 har.